Takže ahoj, já vás tady vítám u dalšího podcastu na kanále Hokej netradičně TV. Moje jméno je Libor a se mnou je tady jako obvykle Marek. Ahoj. No a dnešní podcast bude dosti speciální, protože načínáme takovou novou sérii podcastů, kde se budeme bavit s profesionálními hokejisty, protože kdo nám o tom hokeji řekne víc, než právě ti, co v tom hokeji prostě žijí, ti, co ho dělají. No a na dnešní premiérový díl tady máme Honzu Bednáře. Ahoj. Takže pro nás je to, nebo pro vás je to spíš premiéra, my už jsme tento koncept plánovali nějakou dobu a vlastně začalo to s tím, že jsme měli točit podcast s Martinem Pospíšilem, který bohužel nevyšel a poté byl další pokus ještě s Oliverem Okuliarem, dalším slovenským hokejistou. Bohužel druhý podcast, ten už jsme dokonce i nahráli, avšak nakonec nám to nebylo umožněno vydat, protože jsme neměli dostatečné materiály k tomu, takže to se taky nepovedlo, takže doufáme, že do třetice už to konečně vyjde a my si tady popovídáme o důležitých věcech, které vy třeba nevíte jako obyčejní fanoušci doma u televize. Dnes se budeme hlavně bavit o kariéře tady Honzy, a probereme si samozřejmě jednu důležitou věc, která teď nastala, a to je draft, protože Honza byl draftovaný vlastně předvčerem večer a myslím si, že spousta fanoušků nebo spousta hokejových fanoušků si ho prostě všimla, jelikož byl draftovaný celkem vysoko. Každopádně já bych se tě na začátek poprosil, vím, že tě většina asi lidí hlavně v Česku zná, ale přesto bych tě poprosil, aby ses v krátkosti, v pár větách představil něco o sobě nebo třeba o svém stylu hokeje, o čemkoliv prostě. Jasně, tak jmenuji se Honza Bednář, původem pocházím z Rokycan a vlastně v páté třídě jsme se víceméně kvůli hokeji přestěhovali do Karlových Varů. Říkám, začínal jsem tady v nějaký šestý třídě hokejový, v páté třídě ve škole. A postupem času jsem prošel víceméně všema mládežnickýma kategoriema Karlových Varů. A v 16 letech si mě pan Pešut vytáhl do Ačka, vlastně už rok předtím v 15 letech jsem s nima začal trénovat a v 16 letech potom jsem dostal svůj první extraligový zápas, konkrétně to bylo myslím 15. ledna 2019 v Třinci. A pokud mi paměť dobře slouží, tak jsme prohráli 4-3 v prodloužení. A jak už jsem říkal, přestěhovali jsme se sem v páté třídě, pořád ještě bydlím s rodičem, i když už je mi 18 let, mám mladšího bráchu. A nevím, to je asi tak všechno, co bych chtěl na úvod říct. Já bych se zaměřil trošku na ty začátky tebe a chtěl bych se zeptat takovou na úplně klasickou otázku, asi na kterou se ptá prostě každý. A proč jsi vybral zrovna hokej? Tak táta vlastně byl taky hokejista, taky golman a asi víceméně kvůli němu, no, že on mě k tomu přivedl, on mě vlastně postavil v těch, já nevím, 2,5 letech poprvé na brusle. Musím říct, že od začátku mě to táhlo do brány, ani jsem neměl chuť jako si to vyzkoušet v útoku. Párkrát jsem to samozřejmě zkoušel na tréninkách, ale nikdy mě to nebavilo a vždycky jsem se spíš tlačil do té brány, možná i tím, že táta byl taky golman, tak to k tomu přispělo. Mm-hmm. A zkoušel jsi aj nějaké jiné športy v dětství? Hrál jsem chvíli tenis, to mi vlastně zůstalo až do teďka, taky si občas jdu zahrát, ale potom, že postupem času, jak těch tréninků přibývalo a byly náročnější a náročnější, tak potom už na ty jiné sporty nebyl moc čas, ale ten tenis si rád jdu zahrát, nebo většinou to jsou sporty, kde se hraje rukama, protože na fotbal jsem třeba levej. Takže, ale ten tenis si jdu zahrát rád, badminton, ping-pong, takovýhle sporty hraju rád. Mm-hmm. Ty jsi teda vlastně od začátku prakticky nastupoval za mládežnické kategorie Karlových Varů, kde určitě asi byla poměrně slušná konkurence,
A byl jsi už v těch mládežnických kategoriích, třeba od mala prostě, vynikal jsi tam nějakým způsobem, nebo jsi byl v začátku třeba takový průměr a vykrystalizovalo se to až třeba v pozdějších letech? Tak vlastně v té době tenkrát, když jsem přišel jsem do Varu, tak mě hnedka dali vlastně o kategorii vejš, že jsem hrál vlastně o rok starší, s staršíma klukama. Tenkrát ještě, když to vezmu úplně od začátku, tak v Rokycanech, tam jsme se víceméně, když to přeženu, tak jsme se tam sotva scházeli a byl jsem tam jediný gólman, takže tam jsem chytal opravdu všechno. A potom, když jsem přišel sem, tak samozřejmě v mojí kategorii jsem byl jednička, ale říkám, o tu kategorii veš, byli dva starší kluci a tam to bylo těžké, takže na těch prvních pár turnajích za ty Vary se mi třeba stalo, že jsem odchytal jeden zápas ze čtyř, co si tak matně pamatuju. Tak až potom někdy v 7. třídě, myslím, že to bylo, jsme hráli domácí turnaj tady a až tam jsem nějak začal chytat víc, ale myslím si, že to je obrovská obrovská zásluha pana Mika, který jsem tenkrát přišel jako trenér gólmanů a začal se mnou pracovat od nějaké 8. třídy až do juniorky. Mě měl vlastně pan Miko a ten se mnou udělal obrovský kus práce a troufnu si říct, že nebejt jeho, tak dneska nejsem že draftovaný Detroitem a nejsem víceméně tam, kde jsem, takže když už mám tu příležitost, tak bych mu chtěl určitě poděkovat protože on je tady trošku opomíjený ve Varech, ale říkám, prostě se mnou udělal obrovský kus práce a myslím si, že on na tom má velkou zásluhu. A tady v těchto letech, jaký jsi měl ambice vůbec v tom hokeji? Jako chtěl ses tomu věnovat tady třeba na nějaké úrovni prostě v Česku, nebo jsi už odmala věřil, že se dostaneš někam dál, že se dostaneš třeba až do zámoří? A musím říct, že vždycky jsem si věřil. Vždycky jsem si věřil, že prostě jednou budu chytat. Samozřejmě v té době, když jsem byl v 8. třídě v mladším dorostu, tak jsem nad tím absolutně nepřemýšlel, že bych jednou mohl chytat tady za Vary nebo vůbec od draftu. To jsem nepřemýšlel ani víceméně před 2 rokama, že bych mohl být draftovaný. To mi absolutně nepřicházelo v úvahu a absolutně jsem tomu nevěřil. A potom najednou prostě v 16 jsem dostal tu šanci chytat za Ačko, dostal jsem jeden přípravný zápas, hned jsem měl nulu a potom v té sezóně mi to šlo celkem slušně a říkám, potom na začátku roku 2019 mě pan Pešut vytáhl na jeden zápas, ale zase byla to taková shoda okolností, kdy se tady zranil první gólman a on byl ten, který mi dal tu šanci. A já jsem se jí potom chytil, no, potom jsem odchytal, povedlo se mi odchytat pár zápasů ještě v té sezóně, ale říkám, vůbec jsem si to ani neuvědomoval, že prostě chytám za Ačko a že se prostě hraje o baráž, že se třeba může spadnout z extraligy, to jsem vůbec nevnímal, já jsem si v tu chvíli jsem si žil prostě ten svůj sen, když to tak řeknu, a šel jsem prostě od zápasu k zápasu a snažil jsem se to co nejvíce to užívat. Takže vlastně tvůj průlom, dejme tomu, opravdu byl v těch 16 letech, tedy tím debutem v extralize. V té sezóně vlastně 2018-19 se odchytal 10 utkání za Vary a zaznamenal si velice dobrý čísla, zaznamenal si nějaký 91,7% a hodně se tady o tebe mluvilo jako o velké naději. A i přesto vlastně, že Vary na tom nebyly úplně nejlíp, pokud se nemýlím, tak skončili 12. myslím, že? Nebo prostě byli v tom playoutu. Takže na to, že prostě 16-letý kluk v týmu, který skoro padá do nižší ligy, tak si myslím, že to byl úžasný debut určitě. A já bych se chtěl zeptat, určitě se zvedl i nějaký zájem médií o tebe, nebo cítil jsi nějakou takovou větší zájem té veřejnosti? Tak já když se vrátím k tomu, co jsi říkal, k tomu průlomu, tak já si úplně nemyslím, že to bylo v těch 16 letech. Já si spíš myslím, že to bylo o ten rok, možná dva roky dřív, kdy opravdu
Jsme začali s panem Jakem systematicky pracovat na mém stylu a začali jsme to tak nějak budovat. A samozřejmě potom když jsem dostal tu šanci v té extralize, tak samozřejmě ten zájem, ať už médií nebo tady fanoušků ve Varech, tak to stouplo. A nebyl jsem na to zvyklý, že jo, z juniorky a ani ze staršího dorostu. A prostě kluk v 16 letech, neuvědomoval jsem si to, ale musím říct, že mi to, když se na to dívám takhle zpětně, tak asi musím přiznat, že mi to trošku ublížilo, ten zájem těch médií. Samozřejmě nevěděl jsem, jak s tím pracovat. Byl jsem že jo, mladý, neskušený kluk. Samozřejmě všechny články, co vycházely, tak po většinu, teda naštěstí, po většinu to byly dobrý články, tak jsem si to všechno četl. A potom se to ukázalo na té další sezóně, kdy jsem prostě se nepřipravil dobře na tu sezónu a v té další sezóně už to tak růžový nebylo. Jo. Samozřejmě potom začaly vycházet i ty horší články, ale jak jsem byl zvyklý z toho, že jsem si všechno četl, tak jsem si pak četl i ty horší stránky a svazovalo mě to. Do toho ještě vlastně přišly nějaké odhady na draft a musím říct, že tohle mi trošku asi ublížilo. Asi i z tohohle důvodu, co jsme se bavili s agentem a s tátou, tak jsme usoudili, že by bylo asi dobré začít spolupracovat s mentálním koučem. Takže opravdu v těch 16 letech, když jsem měl tu možnost, tak jsem byl samozřejmě rád, protože ruku na srdce, kdo má prostě v 16 možnost chytat extraligu a prostě spolupracovat s mentálním koučem a připravovat se tak nějak profesionálně. Takže tohle to jsem určitě bral, ale říkám, ten počáteční zájem těch médií takhle s odstupem času musím říct, že mi malinko uškodil. Takže i v této době nejsi takový ten typ, který se prostě v tom vyžívá, jakože v tom zájmu médií, že jsi spíš takový držet se trošku stranou asi. Teď už jo, ale když to vezmu opravdu ten rok zpátky nebo dva, tak jsem se v tom opravdu vyžíval a že jo, jak jsem byl zvyklý z juniorky, prostě číst všechny články o Varech, o extralize a o nároďáku a tak dále, tak jak jsem si to ani neuvědomoval, že tam vlastně jsem toho součástí, tak jsem to četl i dál. A potom samozřejmě, jak přišly nějaké horší zápasy, tak to byly už horší články a právě to si myslím, že mi ublížilo. No. A říkám, proto jsem začal spolupracovat s mentálním koučem a teď jsem se dostal prostě do fáze, kdy prostě se snažím už to moc nečíst a spíš se soustředit sám na sebe. Marku, ty máš něco k tomuto tématu? Vieš čo, asi nie. Ja moc ako sa priznám, ja Českú extraligu nejako extrémne nesledujem takmer vôbec. A o tebe sa priznám, že som počul, keďže sa o tom písalo dosť, ale radšej to prenechám tebe, OK. Libor. A takže já bych se ještě trošku vrátil. Já vím, že ty si to vzpomínal už nějak na začátku, ale kdy jsi se přesně dozvěděl, že dostaneš možnost si zachytat v té extralize? Ten debut prostě. Tak to byla vlastně taková, říkám, shoda různých okolností. Mám pocit, že zrovna Ačko jelo na trip, měli Vítkovice, Třinec a jel tam, že jo, jednička, Filip Novotný a potom tam s ním jel Ondra Kuchař a Filip se v těch Vítkovicích se zranil. A já jsem byl vlastně doma, já jsem byl na tréninku s juniorkou a přišel jsem domů a najednou mi zazvonil telefon a volal mi táta, že mu volal prostě hlavní trenér pan Pešout, že prostě Filip se zranil a ať nasednu na vlak a odjedu do Třince a to bylo, hrálo se 15. 14. už jsme byli v Třinci, takže nějakého 13. 13. dopoledne jsem se to dozvěděl, po obědě jsem odjížděl a 13. večer jsem přijel do Ostravy, tam jsem si dal věci na zimák, jeli jsme na hotel, ubytoval jsem se a vlastně druhý den ráno jsme přijížděli do Třince a v tom Třinci, když jsme tam přijeli, tak před tréninkem mi trenér řekl, že další den budu chytat. Takže to bylo docela zajímavé, no. Že jo,
Golmani jsou trošku známí tím, že ty bádly mají velký a já jsem si vůbec nedokázal představit, jak ta cesta bude probíhat. Já jsem vlastně přijel do Chebu na to nádraží a tam mi řekli, že tam ten prostor je na tu tašku, že to tam v pohodě dám. No a nastoupil jsem do toho vlaku a zjistil jsem, že tam ten prostor není vůbec žádný. Jo. Takže táta mi tam pomáhal to nastrkat do vlaku. A nějak jsme to tam teda dali, ale pak se stala taková věc, že ten vlak se rozjel a táta byl pořád v tom vlaku. Takže neměl vůbec jako jízdenku. No. Tak potom to nějak teda domluvil s tou průvodčí a vystoupil na první zastávce. Já jsem to tam nechal někde. Vlastně cestou jsme se stavili v Praze a cestou do té Prahy jsem to měl na invalidech. Ale že jo, v Praze nastupovali invalidi a ty jeli až do Ostravy, takže já jsem to musel zase přes celý ten vagon přenášet a od té Prahy do té Ostravy jsem to nechal v jídeláku a šel jsem se zase setnout na místo, takže docela velký dobrodružství to bylo tou cestou, no, ale To potom už, když věřím, jsem to vystoupil z té věřím. Ostravy, tak už to bylo v klidu. No a když ti to ten trenér na tom tréninku řekl, že opravdu budeš jako startující gólman, jaký jsi měl pocity? Jako byl jsi šťastný nebo jsi hned jako cítil nějakým způsobem stres, že si fakt zachytáš extraligu a Tu chvíli musím říct, že jsem nervózní nebyl. Jo, opravdu, v tu chvíli jsem byl spíš šťastný, že jsem tu šanci vůbec, nebo že tu šanci dostanu. A potom, že jo, ten den předtím to bylo v klidu, tam jsem odtrénoval trénink a jelo se na hotel a měli jsme celý den volno, takže to jsem víceméně proležel na pokoji, odpočíval jsem ale samozřejmě potom ten druhý den ráno po rozbruslení to na mě nějakým způsobem padlo a potom už od toho oběda už jsem se soustředil jenom na ten zápas a myslel jsem jenom na to, ať prostě neudělám nějakou ostudu ale musím říct, že mi pomohli prostě spoluhráči, jo, že když jsem byl prostě takhle mladý, tak ty kluci za mnou jezdili a to vám prostě pomůže, jo, v tom sebevědomí, když za váma ten hráč přijede a poklepe vás po betonech a když prostě z těch hráčů cítíte, že vám věří a že vás nějakým způsobem potřebují, tak vás to ještě víc namotivuje, abyste se prostě soustředil na každý puk a nic neponechal náhodě, takže tohle jsem přesně udělal a tak nějak to vyšlo, no. A jaký jsi od toho vůbec měl potom očekávání? Jakoby čekal jsi, že to zvládneš nějakým způsobem tak dobře, že jo, sice jste prohráli, jak jsi říkal, ale podal jsi asi dobrý výkon, protože jsi šance dostal i další. Jaký jsi měl očekávání od toho zápasu vůbec? Očekávání, já bych asi řekl, že jsem neměl žádný očekávání, protože jsem vůbec nemyslel na to, že jako jak to bude potom, nebo co z toho pak budu mít dál. Spíš jsem opravdu myslel jenom na to, abych neudělal ostudu a tak nějak jsem si užíval tu šanci, protože kdo dostane prostě šanci 16 letech chytat první ligu, moc gólmanů tu šanci nemá a já jsem byl rád, že jsem jeden z těch, co tu šanci opravdu dostali, takže jsem se spíš soustředil na to, abych prostě neudělal ostudu a abych tomu týmu nějakým způsobem pomohl. A byl jsi spokojený po zápase se svým výkonem? Tak nebyl jsem spokojený, tak prohrálo se, že jo. Prohráli jsme v prodloužení, ačkoliv ten bod z toho Třince byl zlatý, protože Třinec tenkrát byl první v tabulce, ale samozřejmě tak každý zápas chceš vyhrát, vždycky chceš zvítězit. A my jsme ten zápas v prodloužení prohráli, takže jsem spokojený ani být nemohl. Samozřejmě potom vyhlásili mě, že jo, nejlepším hráčem toho zápasu, potom jsem dostal nějaké příležitosti ještě další, ale spokojený jsem určitě nebyl. Spokojený bych byl, úplně nejlepší by bylo samozřejmě, kdyby se vyhrálo a potom by to bylo lepší, no. Ale potom cestou domů s tím autobusem jsem si to tak nějak začal uvědomovat. Ale říkám, prostě spokojený jsem ani být nemohl. OK. Já bych se teď přesunul vlastně po tomto ročníku, nebo se zúčastnil ještě šampionátu do 17 let, kde jsi se v bráně rotoval společně s Nikem Malíkem.
A tento šampionát se tobě vlastně ani českému výběru příliš nepovedl. Ty si tam odchytal tři utkání s hrozivým průměrem až 4,83 gólu na zápas a procentuální úspěšnost byla taky velice nízká. A jak bys hodnotil tady tento šampionát? Protože byla to po, dejme tomu, docela úspěšné sezóně, zachytal jsi z Extraligu, tak jak bys hodnotil tento turnaj? Co tam bylo špatně? No, tak já teď se přiznám, že úplně nevím, co, jaký turnaj myslí, jestli to byly osmnáctky, ale tam jsem byl Sedmnáctky. s Lukášem World Pařákem. Hockey Challenge. Challenge. Jo, tak to bylo ale před tou sezónou, to bylo ještě předtím, než jsem chytal Extraligu. Jo, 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 jo. jo, ale tak OK, víš, tak to jsem nevěděl. když na to navážu, tak samozřejmě ten turnaj se nepovedl ani mně, ani celému týmu, jo, takže nevím, co se stalo, my jsme samozřejmě předtím jsme hráli docela slušně, vyhráli jsme turnaj v Piešťanech a nevím, jestli jsme byli nějak namlsaný těma vítězstvíma v těch Piešťanech, nebo jestli jsme to podcenili, nevím. Taky musím říct, že to byla pro všechny z nás první nějaký střet s tou opravdu světovou špičkou v našem ročníku a prostě jsme to nezvládli, jak mentálně, jak v hlavách, tak prostě fyzicky. No. Byli jsme ve většině těch zápasů, si troufnu říct, že jsme byli horší. A potom, že jo, jsme prohráli ve čtvrtfinále s Ruskem, no, takže ten turnaj samozřejmě nejde hodnotit pozitivně. No a potom, jak jsi nakousl ty osmnáctky, tak tam jsi vlastně taky byl a to už z pohledu i týmového, i z pohledu tvého, to bylo daleko lepší. Tam jsi odchytal dvě utkání, měl jsi úspěšnost přes 90% a pokud se nemýlím, tak jste byli čtvrtí, tuším. A tak jak vidíš tento turnaj? Tak zase, ani by mě nenapadlo před tou sezónou, že bych na ty osmnáctky mohl někdy jet. Potom, že v té druhé polovině sezóny, jak jsem začal chytat za Ačko, tak asi já nevím, 2 měsíce nebo 3 měsíce před tím mistrovstvím jsem byl ještě tenkrát se sedmnáctkou na turnaji ve Švédsku. A potom vlastně z toho Švédska jsme přelítali hned na olympiádu dětí a mládeže do Sarajeva. A vlastně před tím turnajem v tom Švédsku jsme měli sraz ve Slaném a shodou okolností tam měla sraz i osmnáctka, která letěla tuším někam do Ruska. A tam poprvé se mnou mluvil pan Adamčík s panem Přikrylem, vlastně trenérem gólmanů, a tam mi řekl, že prostě mě budou sledovat, a že na těchto dvou turnajích, v tom Švédsku a na té olympiádě, a že pokud to všechno půjde tak, jak má, takže že se společně sejdeme na prvním předturnajovém kempu u pana Hramčíka v Kravaří, vlastně před osmnáctkama. V tom Švédsku to nebylo teda nic moc, ale potom, že tu olympiádu se nám podařilo vyhrát a jak z týmového, tak z osobního hlediska tam panovala taková spokojenost, asi bych řekl. A potom před těma osmnáctkama jsem se dostal na ten kemp v těch Kravařích a dostal jsem se i do té finální nominace. No. Dostal jsem tu možnost vlastně na těch osmnáctkách začínat jako jednička. Ten první zápas se mi nepovedl, byl jsem střídaný po druhé třetině. Nicméně pořád jsem tam byl v nějaký naději, že bych ještě něco mohl odchytat, ale druhý den na tréninku jsem se zranil, dostal jsem pukem do brusle, natekl mi kotník a tu nohu jsem nemohl dát vůbec do brusle. Takže potom ty další zápasy jsem proseděl na tribuně, musím říct, že to bylo hrozný utrpení, prostě sedět na tribuně, když jsi viděl prostě, že všichni hrajou a všichni to užívají a ty prostě musíš sedět na tribuně kvůli tomu, že nemůžeš dát nohu do brusle, jo. Takže to bylo, z toho jsem byl opravdu docela na dně a potom, že jo, uzdravil jsem se až před čtvrtfinále, šel jsem na střídačku a mám pocit, že na začátku druhé třetiny trenér prostě plásl mě do ramene a říkal, běž tam, no. Tak potom na to čtvrtfinále jsem zase naskočil, už si myslím, že jsem góla nedostal, ale bohužel už se nám to nepodařilo srovnat a vypadli jsme ve čtvrtfinále, no. Takže nemyslím si, že to byl nějaký povedený turnaj z mé strany.
říkám, chytal jsem ani ne dva celý zápasy, v jednom jsem byl střídaný a v druhý jsem dochytával a vypadlo se ve čtvrtfinále, takže z týmového hlediska samozřejmě neúspěch a z osobního taky nic světoborného. Ale stejně tě aspoň asi muselo uspokojit to, že prostě v 16 letech se na ty 18 nepodívá každý a už se byl prostě mezi těmi nejlepšími tady v Česku. Takže to tě asi trošku jako ujistilo, ne zase? Ani bych neřekl, že ujistilo, ale potěšilo mě to určitě. Tak byl jsem tam, že s o rok staršíma klukama, ale většinu těch kluků jsem tam znal. A dokonce s Filipem Přikrylem a s Martinem Langem jsme spolu hráli tenkrát ještě v Rokycanech, takže s těma klukama jsem se znal. A užil jsem si to, no, akorát říkám, prostě škoda, že se neudělal nějaký větší úspěch. Mm-hmm. OK, takže to byla nějakým způsobem ta sezóna 18-19 a co se týče ročníku 19-20, tak ty už si to taky trošku nakousnul, ale nezačal si úplně nejlíp a v extralize, kde si asi měl chytat nějakým způsobem po celou sezónu, nebo aspoň tak mě to připadalo. Avšak aspoň dle čísel a i podle vlastně výkonu, co jsem se na pár zápasů já díval, tak to asi nebylo úplně nic extra a byly ti zařízeny střídavé starty do prvoligového Sokolova, kde ještě asi byl navícem problém, že byli mezi posledními, byl tam špatný tým, takže to pro tebe asi taky nebyla úplně velká vzpruha. Tak jak jsi viděl tady tuto sezónu úplně na začátku vlastně, když jsi měl chytat ve Varech? Tak já vlastně na začátku sezóny, po té minulé sezóně, když jsem se bavil s agentem, tak jsme řešili nějakým způsobem, co dál, jestli zůstat ještě rok nebo dva ve Varech, nebo jestli už zvolit nějakou jinou cestu. Nakonec jsme se dohodli, že tím, že Sokolov postoupil do první ligy, tak jsem měl nějakým způsobem zaručený, že budu chytat dospělý hokej. Takže jsme se dohodli, že prostě ještě nikam odcházet nebudu. Jednak z toho důvodu, že budu chytat chlapský hokej a jednak z důvodu, že Vary byly ty, co mi dali tu šanci, takže jsem je nechtěl zradit, nebo já nevím, jak to mám říct. Jasně, chápu. Takže jsem zůstal ještě ve Varech, ale nepřikládám tu vinu někomu jinému než sobě, protože nepřipravil jsem se na tu sezonu tak, jak bych měl. Myslel jsem si, že prostě po té předešlé sezóně to bude samo. A samozřejmě, že hned ze začátku mi ta liga udělala prostě stopku, když to tak řeknu, a viděl jsem prostě, že takhle to dál nejde. Že prostě nepodávám takový výkon, který jsem byl zvyklý podávat rok předtím. Ale říkám, nehledal jsem v tom žádnou jinou vědu, jenom jsem prostě byl naštvaný sám na sebe, že jsem se na to nedokázal připravit líp. A potom samozřejmě, když se vyskytla možnost jezdit do Sokolova, tak já jsem za to byl jedině rád, protože pro mě to byly zkušenosti do budoucna, chytat samozřejmě dospělý hokej. Tam byl trošku problém, že ani ten tým nehrál moc dobře a ani ty kluci si potom po těch prvních zápasech, kdy se většinou prohrávalo, tak ani ty kluci si nevěřili. A ani já, že jo, samozřejmě jsem nepodával takový výkony, aby se mohlo stabilně vyhrávat. Takže ta sezóna minulá, kdybych ji měl zhodnotit, tak byla taková nahoru dolů. Říkám, no, prostě jsem se na ní nepřipravil dobře, ale zase na druhou stranu si myslím, že tam bylo spoustu dobrých momentů, ze kterých si můžu něco vzít do budoucna. A vždycky říkám, že ono to nějak dopadne, ještě se nikdy nestalo, že by to nějak nedopadlo, ale říkám, prostě vinu jsem si dával jenom sám sobě, že jsem se na tu sezonu nedokázal připravit líp. A jestli se můžu zeptat, co bylo v té přípravě jinak, než třeba od minulých let, co jsi udělal jinak nebo špatně, nebo co v čem podle tebe byla ta chyba? No, v té přípravě ani nic moc nebylo jinak, ale myslel jsem si po té předešlé sezóně, že to všechno půjde samo. No. Prostě nepracoval jsem navíc, nedával jsem si navíc, otrénoval jsem si s týmem, zbytek dne jsem proležel doma a myslel jsem si, že to prostě samo přijde, samozřejmě, že to samo nepřišlo. A potom půl roce nebo potom čtvrt roce, dejme tomu, jsem zase začal trénovat a navíc.
A potom už ta druhá půlka sezóny si myslím, že byla úplně o něčem jiným. A i já v Libáně jsem se cítil daleko komfortněji, daleko líp. A potom to samozřejmě bylo vidět i na tom ledě, no, že ta práce se tam opravdu projeví, ať chcete nebo ne. A když je ti prostě 17 a netrénuješ navíc, tak na tu extraligu prostě nemáš. OK. A co se týče potom vlastně na přelomu roku se konal šampionát do 20 let a tam možná někteří čekali, že se podíváš aspoň jako třetí gólman, protože samozřejmě role jedničky, dvojky byla asi taková, už je jasná. Ale co se týče té trojky, tak se hodně čekalo, nebo aspoň já jsem si to myslel, že tam pojedeš ty. Nakonec se tak nestalo a jel vlastně Nick Malík, který s tebou vlastně chytal ve spoustě dalších mládežnických výběrů a vlastně měl být i na draftu ve stejném ročníku, nakonec se teda na řadu nedostal. Ale co bylo tady příčinou, že jsi na ten šampionát nakonec nejel ty? Já jsem ani nečekal, že bych tam mohl jet. To bych chtěl na začátek říct, protože ta půl sezóna, vlastně než začínaly ty dvacítky, tak z mého pohledu opravdu nebyla dobrá. A konkrétně před tím kempem, před tou dvacítkou, jsem měl opravdu takovou krizi, že jsem opravdu se mi nedařilo a ani jsem se necítil dobře v té bráně. Takže jsem ani nečekal, že bych na ten kemp vlastně před tím mistrovstvím mohl vůbec jet. Nakonec ta pozvánka přišla a pro mě asi dobrý v tom, že jsem opravdu neměl co ztratit, no, že opravdu ta sezóna do té doby opravdu nebyla dobrá. A jak jsem říkal, jo, ani jsem se v té bráně necítil dobře, takže jsem si prostě doma řekl, jak s tátou, tak s agentem, tak i s mentálním koučem, že prostě tam pojedu, odevzdám ze sebe maximum a buď to vyjde, nebo ne. Takže jsem tam jel, nějakým způsobem jsem tam odtrénoval ten kemp, potom jsem dostal, myslím, půl zápasu proti Frýdku. Tam jsem teda góla nedostal, nicméně potom zápase si nás svolával po jednom pan Varaďa. A když jsem tam přišel, tak už toho, co mi ze začátku říkal, ještě než padl ten verdikt, tak už jsem věděl, že prostě asi tímhle to končí pro tenhle rok, pro ty dvacítky. A nakonec mi teda řekl, že pojedu domů a že tam zůstane Nick Malík. Já jsem to musím říct, že čekal, protože opravdu jsem nevěřil tomu, že po té půl sezóně, co jsem předváděl, že pojedu na dvacítky. Ani se víceméně panu Varaďovi nedivím, jo. Že tam vzal, prostě Nikovi se dařilo. Jak se říkal, jednička, dvojka byla tak nějak daná a Nikovi se prostě dařilo víc než mě v tu dobu. Takže já si myslím, že to bylo spravedlivý. Jo. Sice tam proti tomu Fritku jsem gola nedostal, ale to si myslím, že nebylo o jednom zápase. Tam šlo prostě o to, že tu půl sezonu jsem opravdu nechytal dobře. A jak říkám, Nik chytal výborně a proto si myslím, že si zasloužil víc než já na ty dvacítky jet. Takže No, vlastně takže nebyl jsem vlastně nějaký nebyl jsem zklamaný, nějaký že to zklamaný, keď si očekával. to očekával. Ale jo, tak potom, že jo, když jsem jel domů, tak jsem si říkal, sakra, tak když už jsem tady byl, tak jako by bylo fajn prostě ty dvacítky prožít. Ale nijak jsem se z toho jako nehroutil, jo, protože říkám, ani jsem nečekal, že bych mohl jet na ten kemp, natož prostě zůstat na dvacítkách, takže já jsem byl rád za tu zkušenost, že jsem mohl být aspoň na tom kempu, zase mi to dalo něco nového a zase mi to dalo nějakou novou zkušenost do budoucna, ale nějak ohromně zklamaný jsem z toho nebyl. Říkám, prostě tam se počítalo, že dosti bude jednička, odchytá to víceméně celý. Takže potom samozřejmě, když ten turnaj probíhal a viděl jsem, že do brány se dostali všichni tři, tak mi to trošku zamrzelo, ale říkám, nehroutil jsem se z toho a život šel dál, no. Jasné, no však ty stále máš 18, takže stále ťa to ešte môže čakať. No jasně, tak mám šanci tenhle rok, mám šanci příští rok, takže
Takže doufám, že třeba i tenhle rok se na ty 20 dostanu. Já bych se chtěl zeptat, mrzí tě tady tenhle ten ročník ještě o to víc, že to byl vlastně ten draftový ročník, že pokud by se ti naopak nějak povedl, tak si mohl být draftovaný, dejme tomu za spekulem si o 2 kola výš třeba. Jakože mrzí ti to třeba doteď, že opravdu ti to poznamenalo třeba tady ten draft? Já bych asi řekl, že kdybych měl tu možnost a ten rok vrátit a začít znova, tak bych to asi neudělal. Neudělal bych to z jednoho prostého důvodu, že jsem si to prožil, že prostě mám tu zkušenost, že když na sobě nepracuju, tak to prostě nejde. A myslím si, že je lepší, že jsem si to prožil letos, než abych si to prožil někdy jindy, kdy to bude prostě důležitější. Jo. A co se týče toho draftu, tak já jsem vůbec nekoukal na to, v kolikátém kole jsem draftovaný. To u těch golmanů to prostě je tak, že ten jejich čas prostě přijde za 4, za 5, někdy za 6 let. Jak říkám, prostě kdybych měl tu možnost ten ročník vrátit, tak bych to neudělal. Pro mě to byla prostě, ať už teda horší, ale byla to pro mě prostě zkušenost do budoucna, že prostě na sobě musím pořád pracovat. A co se týče toho draftu, tak já jsem hrozně rád, že si mě vůbec někdo vybral. I kdybych měl výbornou sezónu, tak nikdy nebylo zaručený, že si mě někdo vybere. A jak říkám, jsem prostě moc rád, že si mě vybrala taková organizace, jako je Detroit, a já se teďka budu snažit prostě na sobě dennodenně pracovat a budu se snažit prostě plnit to, co po mně oni budou chtít, abych se jednou do té NHL podíval. A chtěl bych se tě zeptat, sledoval jsi draft jako celek, že jako měl jsi třeba nějaké svoje tipy na ty nejvyšší pozice samozřejmě, asi Alexis Lafreniere bylo úplně jasné, že bude jedničkou draftu, ale sledoval jsi pozice i níže třeba, znal jsi ty hráče nebo třeba z nějakých turnajů? Jo, pár hráčů nebo nějakých třeba 50% hráčů jsem znal. I v těch kolech dál. Ty kluky z toho prvního kola jsem znal víceméně všechny. V tom prvním kole jsem byl úplně v klidu, tam jsem věděl, že na mě řada asi nepřijde. Tam jsem spíš držel palce ostatním klukům. Ale potom, jak to postupovalo dál, tak jsem začal být víc a víc nervóznější. A potom, že jo, já nevím, jestli jste to sledovali, ale potom tam začalo padat docela hodně golmanů. A říkal jsem si, sakra, tak přijde to, nebo to nepřijde, že už opravdu těch golmanů tam bylo dost. A potom jsem si nějak projížděl ty pozice, ze kterých byly ty golmani vybraný, a většinu těch golmanů jsem znal. Takže jsem si jenom říkal, prostě vydrž, už to prostě za chvíli to musí přijít, a nakonec se to vyplatilo a přišlo to. Takže já jsem obrovsky šťastný, že říkám, že si mě vybrala taková organizace, jaká si mě vybrala, a teď už je to jenom na mě. Já bych se chtěl ještě zeptat, tady v tomto ročníku stalo se třeba to, že tě ve Varech sledovali nějaký skauti, nebo dojeli do Česka na tebe se podívat přímo nějaký skauti, nebo to spíš bylo domlouváno všechno přes agenty, a jakým způsobem to probíhalo tady tento ročník? Co se týče českých skautů, tak mi většinou mi před každým zápasem někdo napsal, že jestli chytám, že by se chtěli podívat. Takže většinou jsem o tom věděl, ale když to vezmu konkrétně třeba z Detroitu, tak o tom jsem nevěděl, tam jsem věděl jenom o českém skautovi, že se na mě párkrát přijel podívat, ale my jsme měli vlastně s 18. Na začátku roku turnaj v Klášterci. Ale to jsem se dozvěděl až teď, že vlastně tam jsem odchytal 3 zápasy. A na jeden se byl konkrétně podívat třeba Steve Eiserman, generální manažer Detroitu. Ale to jsem se dozvěděl až teď, ale většinou během té sezóny mi nějaký český nebo slovenský scout napsal a přijel se podívat. A těsně před draftem ti aj někdo volal z Detroitu? Jako nějaký scout?
Alebo si vôbec nevedel o žiadnom záujme od Tak trojky? já jsem asi 2 dny mluvil, 2 dny před draftem mluvil s agentem a ten mi tam řekl nějakých 6 nebo 7 týmů, který mají asi jako největší zájem. Detroit mezi nima byl, ale konkrétně z toho Detroitu jsem mluvil vlastně s člověkem, co tam pracuje s golmanama, vlastně hlavní scout pro golmany, který má na starost potom rozvoj těch golmanů, který draftují další roky. A s tím jsme během té sezóny mluvili, já nevím, asi 4krát nebo 5krát. Takže jsem podvědomě, samozřejmě jsem to tak nějak tušil, že by Detroit mohl být jeden z těch, co mají největší zájem. Ale potom během toho draftu jsem to vůbec nevnímal. Tam prostě jsem čekal, koukal jsem na každý ten pick a jenom jsem koukal, jestli tam padne to moje jméno, a nakonec to tam padlo. Jasné. A Jasné. vlastně draft A vlastně draft si sledoval sám sledoval s sám rodinou, s rodinou, s priateľkou. priateľkou. Sledoval jsem ho doma tady s rodinou a přišli ještě známí, vlastně naši asi nejbližší kamarádi, když to tak řeknu. Takže jsme to sledovali spolu a bylo to hezký, no. Ta chvíle, když mě vybrali, tak se mi chtělo malinko i brečet, upřímně, ale bylo to moc hezký, no. Určitě na ten den nikdy nezapomenu. Byl jsi rád, že tě draftoval právě Detroit, nebo si třeba měl nějaký tajný přání do jiného týmu jít? Nebo ti to bylo úplně jedno? Tak já jsem vždycky říkal, že bych si chtěl zahrát hokej někde v Kanadě, protože tam je to náboženství víceméně. Ale zrovna Detroit si myslím, že tam je to úplně stejně. To je prostě hokejové město a tam ty lidi tím hokejem žijou. Takže já si myslím, že jsem si nemohl přát lepší organizaci. A neměl jsi teda nějaký úplně jako vysněný tým, jako kde bys fakt se chtěl podívat? Ne, to vůbec. No. Já jsem hlavně chtěl být někým vybraný. Chtěl jsem, aby mě někdo draftoval a to se mi nakonec splnilo, takže to je jenom třešnička na dortu, že to je prostě taková organizace prostě s obrovskou tradicí a nemůžu se dočkat, až se do Detroitu někdy podívám. Nevím, co bych tomu víc řekl, prostě to je něco neskutečného. Jasný. Já se vrátím ještě trošku zpátky a v tomto roce tě vlastně jsi byl i na draftu CHL, což je draft do juniorských soutěží kanadských a tam jsi byl vybrán týmem Acadie Bathurst Titan, jestli to čtu dobře, a je to do vlastně juniorské ligy Quebec Major Junior Hockey League. A po tady tomto draftu byl jsi plně rozhodnutý, že tam už jdeš do té Kanady hrát? Já byl rozhodnutý už před tím draftem. Vlastně po té sezóně, co jsem se tak bavil s agentama vlastně z Ameriky nebo z Kanady, tak já jsem se jich ptal, jestli tam je nějaký zájem prostě z těch juniorských týmů, jestli bych tam prostě mohl jít hrát, nebo jestli tam ten zájem není, jestli budu tady, nebo jak to vůbec bude. Vždycky, co jsem s nima mluvil, tak řekli, že ten zájem tam o mě je a že není vůbec malej. Potom, jak ten draft, že ho měl být někdy na konci června, mám takový pocit, nebo na začátku července asi. A na začátku července to vlastně proběhlo v původním termínu. Takže potom, jak se ten draft blížil, tak samozřejmě se ty týmy nějakým způsobem krystalizovaly nebo nějakým způsobem nějaký ty týmy odpadávaly postupně. Ale konkrétně o tomhle týmu, vlastně o Bathurstu, jsem se dozvěděl až nějaký 3 dny před tím draftem, že opravdu si mě chtějí vzít. A pro mě bylo důležité, že si mě chtějí vzít i sami od sebe, jo? Že jsem se tam opravdu nenabízel jenom s tím, že prostě tam chci, tak oni si mě vezmou. Oni si mě chtěli vzít i s tím, že bych tam třeba hned nešel. Jo? Chtěli prostě, stálo jim to za to, aby mě třeba i rok přemlouvali, abych tam šel. Takže tohle pro mě bylo opravdu důležité, že jsem věděl, že o mě opravdu mají zájem a jsem hrozně rád, že si mě vybrali, protože
Generální manažer tam je vlastně pan Couturier, což je táta Shona Couturiera z Philadelphia. A to je nějakým způsobem pro mě záruka, že záruka nějaký kvality a nemůžu se dočkat, až tam odletím a budu tam moc hrát. Na to jsem chtěl právě navázat, protože, jestli se nemýlím, tak ta sezóna v této lize už začala teď v říjnu a jsou tam nějaké už utkání odehrané. A proč si teď do těch prvních utkání nenastoupil? Bylo to kvůli draftu nebo z jakého důvodu? Ne, já jsem tam ještě jsem tam vůbec neodletěl. Tím, že Kanada má zavřený hranice, tak je tam k tomu potřeba Je takhle. spoustu papírových věcí a nějakých dokumentů. A bohužel ještě prostě všechny ty dokumenty nejsou k dispozici. Takže z toho důvodu právě jsem ještě vůbec neodletěl. Já jsem měl původně odletět asi před 3 týdnama, 11. září, myslím, 11. září v pátek. A už jsem měl zabukované letenky, ale 10. září mi asi v 5 hodin odpoledne volal agent, že prostě ještě nejsou všechny ty dokumenty hotové a že pokud se to prostě neudělá do 10 hodin, do 10. září, do 10 hodin večer, takže ty letenky budou muset prostě přebukovat. A do téhle chvíle prostě čekám, než to všechno bude hotové a než budu moct odletět. No. Takže ještě vlastně nemáš tušení, kdy tam vůbec odletíš do té Kanady. Mám vůbec, říkám prostě, je to zaviněné tou celosvětovou pandemií, co teďka ve světě je. Já na to mám sice svůj názor, ale na to se nikdo neptá, prostě to tak je a bohužel ještě tam letět nemůžu. A když jsme teda u toho, tak jaký je tvůj názor na tady tu pandemii celou? No, těž mě zajímá. Já si prostě myslím, že to je přefouknutá bublina. Jo. Samozřejmě záleží na tom, jaký ten daný člověk má průběh té nemoci, ale jako z mojí zkušenosti nemůžu mluvit, protože já jsem to ještě neměl, nebo takhle. Nevím o tom, že bych to měl. Jo, ale prostě byli jsme na dvacítkách teďka v létě a hráli jsme tam 3 zápasy se Slovenskem a den po té Tam to akci nějak propuklo, no, že? no, den po té akci vyběhlo, že máme, já nevím kolik, 22 nakažených. A všichni těch 22 lidí s tím odehráli 3 zápasy se Slovenskem. Tak nevím, jestli je to opravdu tak hrozný, že by se kvůli tomu musela prostě, já nevím, rušit extraliga nebo zavírat hospody a tady ty věci. Nevím, moc tomu nerozumím, no, těm opatřením, co se tady teďka momentálně v České republice dějou, ale to prostě s tím nic neudělám, no, to je prostě. Tak to prostě je a všichni to mají v České republice stejný, takže se nemůžu na nic vymlouvat. To jsem taky četl dobrý výroky třeba, že je to vlastně smrtelná choroba, na kterou se musíš testovat, abys vůbec zjistil, jestli ho máš, takže jakoby je to takový jako úsměvný, jo. Ale tak bez pochyby to u nějakých lidí asi těžký průběhy má, ale je to stále malý procento. A omezovat kvůli tomu prakticky celou republiku je asi trošku hloupý, no. Tak väčšinou sú tu to už aj tak tí starší ľudia, čo akože som tak postrhol, že majú ten ťažší priebeh toho ochorenia. Jo, je to tak. No. Proto říkám, že to moc nechápu. No. Samozřejmě já jsem slyšel různé historky tady, jo, že nějaký pán se chtěl nechat testovat, zaplatil si test, přišel na to odběrové místo, tam byla taková fronta, že se vůbec nedostal na řadu, tak odjel domů, ani ho netestovali a druhý den mu přišla SMS, že je pozitivní. Jo. Takže to prostě jako... To si Bylo potom to těžké. každý na to udělá svůj názor, ale říkám, no, já prostě nevěřím tomu, že by se kvůli tomu musela prostě rušit ekonomika v České republice. Jasně, přerušovat soutěž, vlastně všechny soutěže sportovní a no, já vím, jako celek, no. Jako stejně asi úplnýho lockdownu už se my aspoň v Česku nevyhneme. Nevím, jak to máte vy na Slovensku.
Ale u nás to asi nejspíš podle mě stejně přijde. Takže to bude zase jako na jaře. U nás tiež ako smerujeme k tomu tiež. A zatiaľ nie, ale smerujeme k tomu. Každopádně to mi taky kamarád říkal, že vlastně se šel na to testovat, vyšlo mu, že je negativní, ale stejně, že v té frontě, jak tam čekal asi 2 hodiny, tak stejně si myslí, že tam tu koronu jakoby z té fronty potom chytl, protože reálně mi to přijde takový docela zvláštní, protože v těch odběrových centrech je spoustu lidí, je to tam prakticky v nějaké jedné místnosti a stejně, a i ten člověk, kdo to podle mě nemá, tak stejně tam na něco sáhne si na obličej a pak to má automaticky skoro taky. Takže bych se ani nedivil, že takto se spoustu lidí nakazí jenom v těch odběrových centrech, i když byli třeba negativní. Ale to jsme asi už trošku odběhli. No, tak to hlavně není otázka na nás, že jo? To si musí řešit někdo jiný. Přesně tak. Každopádně, já bych se zeptal trošku pohled na NHL, hlavně na letošní sezónu, ale i jako celek. A komu ty fandíš v NHL? Máš nějaký oblíbený tým? No dobře, a tak před tím draftovým večerem, jaký byl tvůj oblíbený tým? Ne, tak když jsem byl malý, tak jsem fandil New Yorku Rangers kvůli Henryku Lundqvistovi. Od malička se mi prostě líbil. A co se týče jakoby NHL, tak to sleduju. Ať už na nějakou formou highlightu, nebo občas se podívám na celý zápas. A jsou tam zajímavé věci, ze kterých čerpám. Bavím se o tom s různýma lidma a jsem rád, že žiju v takové době, kdy je možnost opravdu na to koukat víceméně kdekoliv. Takže na tohle jako koukám. A co se týče playoff, tak já si myslím, že ta Tampa si to zasloužila. Hrála prostě výborný hokej a zaslouženě si myslím, že vyhrála Stanley Cup. A jak jsi viděl tady to letošní playoff jako celek? Jak od vlastně od té bubliny vůbec, což vlastně díky tomuto systému NHL jako jediná liga na světě se prakticky hokejová dohrála, všechny ostatní to prakticky odpískali. Takže jak ohledně těch opatřeních, tak třeba průběh, jak se ti třeba ten hokej líbil, jaký série jsi sledoval, jaký tým tě třeba potěšil. Tak já jsem sledoval víceméně všechny. Od začátku až do konce jsem na to koukal a já si myslím, že to udělali dobře, že sice, že jo, bylo to bez fanoušků, bylo to v té bublině, ale vzhledem k tomu, kolik peněz se vůbec kolem toho NHL točí, tak si myslím, že to byla dobrá varianta to dohrát. A samozřejmě nějaký zásah, co se týče těch fanoušků, to asi byl, že to nemělo takovou atmosféru, jako to mývalo ty roky předtím, ale ta touha těch hráčů získat ten Stanley Cup si myslím, že v tom podvědomí pořád byla a nikdo se asi nebude ptát na to, v jaký době nebo jakým způsobem ten tým ten Stanley Cup vyhrál, ale prostě tam na tom Stanley Cupu to, ty vyryté jména mít budou a to už se nezmění, takže já si myslím, že to byla v té dané situaci dobrá varianta. A jak jsi vnímal ty jako divák, že jsi prostě díval na hokej, kde bylo prakticky ticho, kde nebyli prostě diváci, kde neskandovali diváci? My jsme to totiž už probírali vlastně v jednom z našich podcastů i s dalšíma vlastně s klukama z Icingu a shodli jsme se prostě na tom, nebo aspoň já jsem tak viděl, že z začátku třeba pro mě to byl úplný šok, říkal jsem si, to prostě není skoro hokej, když tam nevidíš ty lidi, jak tam prostě bouchají do toho plexiskla. Ale jak jsem se prostě díval na druhý, třetí zápas, tak třeba pak jsem to absolutně nevnímal a úplně jsem to vypustil. Vůbec mi to v tom hokeji třeba nechybělo. Jak jsi to viděl ty? Tak bylo to něco jiného, že jo. Já to vidím i tady na té extralize, že teďka se hrálo pár zápasů bez fanoušků a je to trošku něco jiného.
ale jak říkám, prostě kolem toho, zvlášť kolem té NHL se točí prostě tolik peněz, že asi ani nebyla jiná možnost, než to prostě nějakým způsobem dohrát. Asi to vidím jakoby stejně, že těch prvních pár zápasů bylo takových nějakých jako jiných, ale postupem času, jak se začalo hrát víc a jak to playoff potom ubíhalo, tak si myslím, že zas tak takovej problém to asi pro ty hráče nebyl, že se soustředili opravdu jenom na tu hru. A stejně si myslím, že většina těch hráčů, samozřejmě v tom podvědomí ty fanoušky vnímáš, ale stejně se soustředíš na to, aby si prostě hrál dobře, aby si byl prospěšný týmu a to jsem tam viděl, no, že prostě ty hráči mají obrovskou touhu vyhrát ten Stanley Cup, ať už je ta situace jakákoliv. OK, tak za mě je to asi z otázek úplně všechno, co jsem si připravil. Marku, ty ještě něco máš? Mě by zajímalo, keď si sledoval tohto ročné playoff, keby si mal zvolit jedného brankára, který sa ti najviac ľúbil jeho výkonami čisto v playoff? Asi Andrej Vasilevský. Oni vlastně ty gólmani, ty dva, co se mi líbili tak nějak nejvíc, tak došli až do finále. Byl to Anton Chudobin z Dallasu a Andrej Vasilevský z Tampy. Ale ten Vasilevský už to potvrzuje několikátý rok, že patří mezi špičku na světě. A možná, že je prostě nejlepší v NHL. Ale opravdu tady ty dva se mi asi líbily nejvíc. Musím říct, že ten Chudobin mě trošku překvapil, protože jsem nečekal, že bude chytat až tak dobře, ale opravdu, když jsem se díval na nějaký ty zápasy, tak většinou, když ten Dallas vyhrál, tak to vítězství šlo hodně, hodně za ním. Takže tyhle ty dva se mi asi líbily nejvíc, ale říkám, ten Vasilevský, ten je prostě, aspoň z mýho pohledu, trošku někde jinde. Určitě souhlasím, taktiež. Dobre, za mňa teda tiež všetko, takže my sme sa vlastne ešte aj na Instagrame pýtali ľudí, ak majú na teba nejaké otázky, tak sa môžu spýtať a práve zo pár ich tu máme. Väčšinou sa teda opakovali, takže ale nejaké som tu vybral. Úplne si nespomínam, či si hovoril na začiatku, od koľkých rokov vlastne hráš hokej? Poprvé jsem byl na ledě v nějakých 2,5 letech, kdy mě táta vzal poprvé na volný bruslení v Rokycanech. A konkrétně jako hokej nebo v bráně jsem asi od nějakých 4,5, možná 5 let. To si pamatuju do dneška, jak z vyprávění, tak prostě i trošku tak matně si to vybavuju, že první turnaj jsem chytal za Rokycany v Plzni a hráli jsme tuším proti Plzni zrovna. A ten první zápas, co jsem chytal, jsme prohráli 60-62-1 asi. Takže to nebyl úplně dobrý začátek, ale tak neodradilo mě to a tak asi dobrý, no. Takže od nějakých 4,5 až možná 5 let jsem v bráně. Jasné, jasné. Dobre, potom tu máme ďalej mimo hokejovú tému, čo poslúchaš za štýl hudby? Tak poslouchám tak nějak všechno, co je teďka v módě. No. Od malička jsem měl rád Kabáty. Když to vezmu teda z těch českých skupin, tak asi nejvíc ty Kabáty. Teďka v poslední době se mi začala hodně líbit Lucie. Mám rád hodně Vanastovy věci. Z těch zahraničních taky spíš takový rockový skupiny, no, ACDC, Metallica, nebo asi spíš ty rockový, no, ale říkám, co teďka letí, no, nějaký ten pop. Dobre, a ako pozerám, tak my sme väčšinou teda tých otázok zodpovedali počas toho podcastu, ale mám tu ešte jednu otázku a to bude asi posledná. Budeš na Vary a Sokolov spomínať v dobrom a či budeš sledovať ich zápasy, prípadne aspoň výsledky?
Tak určitě na, jak na Vary, tak na Sokolov budu vzpomínat v tom nejlepším. Když vezmu nejdřív Vary, tak mám tady spoustu kamarádů a víceméně jsem tady vyrostl a říkám prostě ve Varech to bylo, že jsem chytal opravdu první zápas v extralize za Vary. Když to vezmu jmenovitě, tak samozřejmě jsem vděčný panu Pešoutovi, který mi dal tu šanci. Pana Mika už jsem zmiňoval, ten se mnou udělal obrovský kus práce, v Ačku to byl potom pan Knižický, který se mnou začal pracovat a taky si myslím, že jsme spolu udělali obrovský kus práce. V juniorce to byl pan Eisman, který se mnou možná za začátku trošku bojoval, ale i na něj budu vzpomínat určitě taky v dobrým. Těch lidí tady okolo toho hokeje se motá hrozně moc. V mladším dorostu to byl pan Kovka, který mě měl nějaký 2-3 roky. Když jsem sem přišel, tak to byl pan Novák, který mě měl 2 roky. Těch trenérů a vůbec těch lidí, kteří se tady okolo toho hokeje ve Varech motají, je hrozně moc. Ale tady ty, který jsem jmenoval, tak asi mají největší podíl na tom, kde teďka jsem. A co se týče Sokolova, tak taky jenom prostě dobrý vzpomínky. Dali mi tu možnost, když jsem nemohl chytat ve Varech, tak jsem mohl chytat tam. A bylo to pro mě trošku takový specifický v tom, že táta taky hrál v Sokolově, takže to bylo fajn. A samozřejmě v Sokolově to byl pan Mlejnek, který nás trénoval, trenér Gulmanů tam byl pan Mencator. Takže s těma dvěma jsem neměl absolutně žádný problém. Musím říct, že asi s každým trenérem jsem vycházel dobře a nemůžu říct, že by s někým tady byl problém, takže na oba dva kluby budu vzpomínat jenom dobrým. Já bych se ještě na závěr teda zeptal, což jsem se chtěl zeptat už na úvod, ale úplně jsem to nějak zazdil. Máš nebo měl jsi třeba odmala nějaký vzor, ke kterému jsi zhlížel, nějaký hokejový vzor, Jakkoliv jakkoliv byl golman malý nebo nebo kdokoliv. kdokoliv? Když jsem byl malý, tak to byl Henrik Lundqvist. Teďka, jak už jsem trošku starší, tak úplně vzor nemám. Spíš se snažím koukat na víc gólmanů a okoukávat od nich to dobrý. A takhle jmenovitě Braden Holtby, Connor Hellebuyck z Winnipegu, Mike Smith, Henrik Lundqvist, že jo, samozřejmě. A co se týče nějakého vzoru, jak do života, tak i golmanského, tak určitě táta, protože on byl ten, který mě vlastně přivedl na hokej a vím, že když přijdu domů po tréninku nebo po zápase, tak se s ním můžu bavit o čemkoliv a celkově si myslím, že ta podpora v rodině je něco, o co se vždycky budu moct opřít a jsem hrozně rád, že mám takovou rodinu, jakou mám a za nic na světě bych je nevyměnil. Tak já myslím, že to asi je takový pěkný ukončení našeho dnešního povídání. Yes. Máme to tady asi na hoďku a myslím, že jsme si pověděli hodně, hodně zajímavé informace. Takže my ti, Honzo, děkujeme, že jsi nám vlastně přijal to pozvání a řekl jsi nám tady víc informací o sobě, o svojí kariéře a o draftu. Takže za nás oba určitě velké díky. No a my se zase uvidíme u nějakého dalšího podcastu. Takže ahoj. Čau, čau.